Součástí folklorního života v Bulharech a místní tradicí je už po 8 let také mužácké kosení louky. Zdejší mužský sbor Pulgárčané se do kulturního programu obce zapojuje nemalou měrou a má na svědomí také tuto akci, na kterou zve také pěvecké sbory z širokého okolí. Nacházíme se v obci Bulhary a koná se zde kosení, mužácké kosení louky. Jakou má tady tato akce tradici? Je to již 8. ročník mužáckého kosení louky v Bulharech. Kdo je pořadatelem? Mužský sbor Pulgárčané. Jaké ostatní sbory se účastní? Je tady spousta sborů i sbor ze zahraničí. Mám jako su kosičku, mám jako su kosu. Mám jako su kosičku, mám jako su kosu. Ona mi pokosí, keď musí dát rýbu suchu. Už je to osmiročník mužáckého kosení louky, kde vlastně mužské sbory zpívají a soutěží v pokosu trávy. Jo, a tady toto je takový, myslím si, že na okrese Břeclav to nikde není. Je to, zatím vím o tom, že je to jenom tady v Bulharech, mimo okres Břeclav je to někde na Hradišťsku, jo, ale prostě chtěli jsme udělat takový to nějaké to zpívání nějak zpestřit, tak jsme k tomu dodali prostě tady to kosení. Jaké sbory se účastní? Je tady asi 8 souborů mužských, pak jsou tady dva ženské sbory a jeden soubor dětský. To je náš domácí soubor Hrozené, který se zúčastňuje každým rokem. Bez toho by to nešlo. Mezi pozvanými soubory jsou nejen stálice, které se mužáckého kosení louky účastní pravidelně, ale také soubory, které tuto akci navštívili poprvé. Letos si tak hosté mohli poslechnout soubory z Valtic, Šardic či Dolních Bojanovic. Zpíváme lidové písničky a vůbec folklor udržujeme. Jsme všichni vinaři, takže máme název podle vína a to je Vox Viny, čiže hlas vína. Bereme to ten zpěv s tím vínem dohromady. My v podstatě jsme na této akci sečení poprvé, no ale já už vím, že to sečení probíhá už léta 20-30 let, kde to začali na Horňácku, tam si na to pamatuju, ale my jako s naším sborem jsme tady poprvní a je to bezva, je tady fajn nálada a člověk se setká s kamarádama a s přátelama, takže jsme spokojeni. No a hlavně, že je tady nálada, vínečko dobré, takže je to bezva. Každý ze souborů vyslal na louku u kostky svého zástupce, který se ujal soutěžního úkolu pokosit trávu co nejdokonaleji. Byl jsem první, takže to je takové to nejtěžší. Měl jsem to trošičku nízké, ostatní potom začali v trošku vyšší trávě, ale bylo to perfektní, protože ta nálada, která tady je fantastická. Jakou jste zvolil taktiku? No hlavně, aby kosa byla pořád na zemi. Patka musí ležet na zemi a hladit to pěkně tu trávu. A jak se vám tady dneska sekalo? Bylo to trošku horší, už ta tráva byla suchá, bez rosy, takže to šlo těžce. Zvolil jste nějakou speciální taktiku? Ne, furt stejnou, odmala stejnou. To znamená jakou? No tak, aby se to dobře stáhalo a narovnaný být neohlí. Jednotliví sekáči předváděli úžasné výkony a tak porota v skutku neměla snadný úkol. Na základě jakých kritérií tedy soutěžící hodnotili? Hodnotí se délka pokoseného úseku a hodnotí se výška stébla, která vlastně zůstane potom na tom pokoseném úseku. Jak to zatím soutěžícím šlo? No už máme jednoho favorita. A řekla bych, že se tak opakuje ta tradice z loňska i z předloňska, kdy vlastně tuto soutěž, dá se říct, vyhrál. Mužácké kosení louky patří v blízkém okolí k jedinečným folklorním akcím a jeho 8. ročník byl plný pohody, pěkných písniček a dobré nálady. A protože se sem sily soubory náturou opravdu veselé, nemohla chybět společná píseň na závěr. Yeah,
Božka veselý.